Ne, počkej, ještě tady a položíme to ještě. A níž a já to položím na ten skudek. Tady to tady. Doma, jdeme. Tady to třeba tam a vidíte tam. Tam dám. Tam. No tak, bacha, je to horký. Až. No, to nemůžem, potřebujeme tady nechat. Jdete to na ten... No, to víš, že ju má. Máš ju doma. Je tady, no. Je, ale...